Není možná, hoši, už nejsem žebrák, no musel jsem vyloupit pár takových zámožných lidí a momentálně se stávám bohačem, teda samozřejmě do té doby, než na to přijdou bengáči. Sledujte moji luxusní vilu. Ježišmarja, vůbec nikoho nepotřebuju, rozhodně nepotřebuju Luigiho, nepotřebuju vůbec vlastně nikoho, protože teďka tady budu krásně sám. Dobře, trošku se mi stýská po ludím a možná ho semka někdy vezmu, abych flexil, jen teda musím zjistit, kde se dá udělat klec, aby ho do něho mohl zavřít. Kámo, tady když to normálně celý udělám jako klecovitý, počkat. Jo, to je ono, takhle ho normálně zavřu do té klece. Pro jistotu, kdybych chtěl vybít okna, tak ať to ani neskouší. Tak, jo. Tohle bude oddělení pro Luigiho, kde ho když tak zavřu. Ježíš, ale jinak je to tady fakt úplně famózní. Mám luxusní káru a nemůžu si vůbec na nic stěžovat. Já budu se dneska až úplně do večera koukat na telku a konečně musím jít na to, co jsem nestihl. Vy zatím mrkněte na náš společný merch s Junglesem, luxusní oboustranný polštář a já jdu chillovat. Ježiši, no nic, dneska to byla naprostá paráda. Zhasnu a půjdu pěkně na kutě. Už se ani nepamatuju, když jsem spal v nějakém luxusním domečku. By the way, v skrytý místnosti jsem si samozřejmě nachystal nějaký gany pro případ, že by mě někdo chtěl napadnout. Mýval totiž nikdy neví. Mám tady pěkně snajperku, pistolku, samopal a ještě brokádu. Je tady úplně všechno. Já už se jdu fakt normálně vychrápat, protože jsem úplně vyřízený. Já, taková krásná a pohodlná postýlka. Dobrou noc. Co to bylo? Hej, co to jako sakra bylo? Já jsem bez tak nechal puštěnou televizi, jinak nevím sakra, co to bylo za zvuky. Jsem první den v baráku, první noc v novém baráku a už jsem ve stresu. Dělej, mám tady určitě nějakou ganu. Tak jo, kamaráde, být tebou, tak nedělám vůbec nic špatného a rozhodně mě neděs. Tak, tady nic není. Kamo, proč je tahle strana taky čistá? Hej, jestli tady někdo vbil do mýho baráku, tak ho normálně odprásknu. Myslím si, že to bude braný jako sebeobrana, když tak se brání. Tady sakra nic není. Počkej, co to je? Momentíček, tady je nějaký slizk, kámo. Normálně vyběhla ta obluda ven, ale kam měla namířeno? To vypadá jak cestička ze slizu. Co to? Tady byla nějaká jako zrůda a vyžrala mi ledničku. No tak to teda ne. Co to má sakra znamenat? Takhle to přece nemůžu nechat. Okamžitě volám bengáče. Já, když tak budu muset schovat ty nelegální zbraně. To auto je taky nelegální, ale tak to snad nepoznáj. Ach, jo, takhle večera. To snad není možný. Jsem tady vůbec správně, jsem úplně vyřízený. Tak co tady máme? Počkat, co to sakra, fuj, co to tady je? No právě to, pane policisto, nějaká obluda mi semka musela asi vtrhnout, vyžrala mi celou ledničku, tady jsou veškerý důkazy. No a potom zdrla, když jsem samozřejmě vyběhl ven a vůbec jsem neměl v ruce žádnou nepovolenou zbraň, to si nemyslete. Jo, to je jako všechno, to si mě jako fakt zbudil jenom kvůli tomu, že tu máš nepořádek. Hele, Dangle, si to snad jako nemyslí. Myslíš vážně, ne? Tak si tady prostě uklid a co se třeba jako zamknout? Byl ti do baráku bys tak jenom nějaký divočák hladovej, no to je všechno. Co? Dělalo to fakt extrémní zvuky nějakého monstra. Asi bych poznal, kdyby tady byl medvěd nebo divočák. No ale mi to líto, ale víc pro tebe udělat nemůžu. Jediný co, jak to tady můžu jako celý sepsat a to napíšu takhle rychlou zprávu. Jednomu hlupákovi vběhl do baráku divočák, vyžral mu ledničku, easy. A teď mi dej pokoj, Danglesy. Co si jako ten týpek myslí? Jsem totálně unavený a chtěl jsem se vyspat. Ach jo, je chvíli milionář a myslíš si, že mě může takhle otravovat. Měj se a už tě prosím tě neotravuj. Co? Já ale nelžu. Bylo to fakt totální monstrum. Jsem to snad slyšel, ne? Tak jo, tak jo. Přece nemůžu teďka spát takhle v ložnici. To by bylo totálně nebezpečné. Ten barák je prostě velký. Možná jsem si měl koupit jenom nějakou malou komůrku, ale ne, já musím hnedka obrovskou vilu. Co mám teďka dělat? Hej, já vím, že tady někdy sakra jste. Haló. Počkat, co to tam běží jako od mýho baráku? Ježíš, co to je? To je nějaká obluda nebo co? Ona se aj otočila. Ježíši. Dobrý, nic jsem neviděl. Měl bych jít radši na kutě. Dobře, celý jsem to tady oplotil. Snad můžu jít v klidu spát. Já samozřejmě budu spát se zbraní v ruce. Udělal jsem si tady pěkně rozkládací lehátko. Dobrou noc. Snad tohle prostě přečkám v bezpečí a zítra bude líp. Možná to byla jenom nějaká náhoda, to je všechno. Kukuruku!
Jak jo, mám tady ráno. První den jsem přečkal v tomhle divným domě. Tak. Ale teďka už to všechno bude lepší. No dobrý, mám tady prostě tenhle nepořádek, rozházený jídlo, ale nebude to tak hrozný. Chce se mi strašně čůrat. No dobrý, mám sice tuhle plínu, ale nebudu tam přece takhle čůrat jen tak, když se mi zachce. Ty plínky jsou by the way docela drahý, o ty pampersky. Takže to nebudu posílat jen tak. Takže. Hej, dobrý. Co to? Tak tohle už je extrém. Tohle už je kamo extrém. To by tady jako někdo šupnul mrtvolu. Kde jste? Kde jste kdo? Jak to jako udělal? Ještě předtím, než jsem šel spát a udělal jsem si celou tu obranu, tak jsem přece zamykal. Tak a dost. Někdo si ze mě tady dělá brutální forky, takže zavolám prostě policii a. Sakra, to nemůžu. Včera mě normálně odprejsknul. Co tady jako mám dělat tady s touhle mrtvolou? To snad není možný. To by to tady jako fakt někdo šupl. Už to bude krásně tady, tak zasypaný. Hele, zbylo mi trochu hlíny, ale snad to nevadí. No nevím, jak se ten týpek jmenoval, tak jsem tady dal název Daylight. By the way, dejte like na video, protože musíme zjistit, kdo mi tady pořád leze do baráku. Každý like mě pomůže, jeden like se rovná jedno nalézající XPčko pro Danglese. Ale nejlepší bude, když se teďka stavím za Luigi. Možná mě prostě jenom přepnulo. Už to, jak natáčím každý den ty videa, tak jsem prostě mimo a možná bych se ho měl zeptat jenom. Co to sakra jako je? Tady mi odjelo kolo. Proč je to auto úplně na hadry? Kámo, tak já nevím, ale tohle bych přece jen tak sám neudělal. Kdo by tu jako. What? Tady je dokonce vzkaz XDDDD. On se mě vysmívá. Ty šmejde. Jak se mám teďka dostat za Luigim? Tohle kár je úplně na hadry a potřebuju se prostě za ním dostat, aby aspoň jednu noc přečkal se mnou. Potřebuju si prostě ověřit, jestli nejsem blázen. Ach jo, dobře. Dobrý, už tam budu, už tam budu. Křáp jeden. No tak dělej, Luigi, no tak, halo, Luigi, Luigianku, Hamonku, Špekánku, Bursťánku, potřebuju zachránit. Ale, takže pan chudáček, co nemá peníze, přišel konečně tady pro Luigiho, jo? Hele, promiň, ale teďka se mě prostě podařil jeden kauf, no a mám nějaký lové. No, to, že máš platit alimenty, to ti blbý nepřijde, že si pořád nic nezaplatil. Proto chci teďka k sobě vzít Luigiho a abych mu to celý vynáradil. Hele, nebydlím zas tak daleko. Vidíš tamhle tu luxusní vilu? Tím bych se radši úplně jako chlubit neměl. No hele, nechám to na Luigim, jo, ale pamatuj. Mě už si zpátky nezískáš. Zlato, to ještě uvidíme. No, ahoj, tatko, co se děje? Luigi, jedna noc u mě, bereš to? No se děje, to bude skvělý, tatko. A mami nevadí, když dneska přespím u tate. Ale ne, ať se taky stará. Zbal si věci a klidně můžeš jít. Ale ať to mám pěkně uklizeno. To by se mi fakt nelíbilo. A jo, to je pravda. Tak bude nejlepší, když se dneska rychle objednám nějakýho uklízeče, protože tam mám trošku nepořádek a je to. Když se tam vrátíme, tak bude pěkně uklizeno a všechno easy. Tatko, zbal jsem si nějaký věcičky a můžeme jít. No skvělý, Špekánku, tak jo. Hele, ukážu ti, jak to v mé vile chodí. Tatko, už se nemůžu dočkat, to bude určitě paráda. No jasně, jenom půjdeme pěcha, jo, nemám káru, no to je jedno. No teda, tatko. To auto si nepřijmej, mám úplně rozsekaný, no. Někdo mi ho rozflákal a pořád nemůžu přijít na to, kdo. Ale to je barák, jenom proč si nejel tou druhou károu? Počkat, jakou druhou, já žádný jiný auto nemám. Ajajaj, to bez tak bude ten šmej. Takže nějaký vozidílko bez tak nechce vyčurkovat. Na střeše kouká má nějaký vykrádací materiál. Hele, lidi, počkej tady. A když tak zavolej Bengáče. Já se o to postarám. Ajajaj, to bylo určitě nějaký mafiáni, tatko. On dávej si bacha. S mafiánem asi poradím, neboj. Tak jo. Počkej, co to? No jasně, že to je on. Teďka mě dokonce vykrádá ledničku. Vůbec nechápu, proč radši jako nevyleze do té skryté místnosti, ale tohle, no je to divný. Takže ty šmejdičko. Konečně jsem tě dostal. Co? Počkat, o čem to mluvíte? Máš co dočinění s Danglesem. Sorry, ale mě nikdo vykrádat nebude. Tak jo. No počkat, co to? Proč je tam taková střelba? No, bojím se. Tak a hotovo. Tohle byl Luigi ten problém. sakra. No, tatko, neříkal jsi, že jsi objednal uklidovou službu? Jejda, jo. No, proč já jsem někoho objednal? Já jsem ho objednal a teď jsem ho odkrágloval. Já jsem si sám nabil. Ach, jo.
Tak jo, máme tady dalšího zakopanýho, nejprve dej lajka, teďka uklízeč. Luigi, za chvíli to bude tady z tohohle baráku normální hřbitov. No a kvůli komu asi, taťko? Ten první byl co zač? To byl nějaký týpek nastrčený. Pořád mám pocit, jak kdyby to byla ta obluda. Hele Luigi, první večer, než jsem usnul, tak jsem viděl nějakou hnusnou obludu. Prostě běžela po silnici, no nějak se mi to nezdá. Ale taťko, prosím tě, nic takového není. A jestli jo, tak bychom tady měli prostě nastražit kamery, ne? A jo, hele, ty jsi úplně geniální. Opatříme celý tenhle barák kamerama. No a všechno to bude v klidu, ne? No a ještě, že mě máš, taťko, víc? Přesně tak. Takže první kameru bych lupnul někde. A počkej, dáme ji tady do rohu, to si rozhodně nevšimne. Jo. První kamera bude tady, další dáme tady, musí to být jakoby místa, které nejsou zas tak viditelný. Zrovna tady tenhle rožek je úplně v klidu. Semka, tady to v téhle černé barvě úplně zanikne. A tak, to si nikdo ani nevšimne téhle kamery. Hele, spodek máme docela ready a já si myslím, Luigi, že by to mohlo být, ne? Možná ještě jednu kameru dáme tady do té skryté místnosti. Pro jistotku tu dám tady za ty krabice, jo, to si nevšimne. A teď už se jenom zbrojíme a počkáme na večer. Poctivě jsem prošel celý barák a nic nevidím. Pro jistotu by mě mělo ještě zasignalizovat tady laserový systém. No a tohle schválně nechám otevřený, kdybych chtěl projít tady tím laserem nějaký týpek. Má to tady prostě celý zalaserovaný, takže si myslím, že je to celý pod kontrolou. Tak. Jo, a půjdeme na kutě. Dobrou, Luigi. Tátko, přece mě nechceš nechat zavřenýho tady v té kulaci. Ale když si tak říkám, tak asi jo. Jdeme, Luigi, na kutě. Zasínám a jdeme spát. Tak jo, jsem teda připravený. Pěkně zalehnu, bouchačku mám samozřejmě připravenou. No, uvidíme, jestli se to hnusný monstrum vrátí, nebo co to vlastně sakra je. Počkej, co to? A sakra. To mi přesně signalizuje to, že někdo je dole. Haló? Určitě to bude to monstrum. Nevím, jestli mám jít dolů, spíš se podívám rychle na kamerový záznamy, než zdrhne. Tak dělej, kamera číslo jedna. Z kamery číslo jedna vůbec nic nevidím. Nevypadá to, že by tady něco bylo, je to čistý. Kamera číslo dvě taky v klidu. No a doprčit. Kamera číslo tři. No tak tohle, co to je? To je nějaká obluda. Počkat, co tam dělá? Já jen doufám, že nedělá to, co si myslím. Ne, nedělá to, co si myslím. Položila výbušnina. Ne, nedělej to. Co? Vykradla mi prachy. Já tak na to ani nemyslí. Jdu rychle tam. Tátko, mě něco zbudilo. Jo, a já vím co. Tak, byli jste jedna hnusná zrůdo. Celou dobu jsem si říkal, kdo je tady u mě v baráku a konečně tě lapnu. Tak jo. Teďka zakusíš moji ganu, nažer se. Co to sakra je? Kámo, to je nějaká hnusná obluda, je neprůstřelná. Co děláš? Tátko, budu chce ulíst. Přes země neprojdeš. Co to? Ježiš, ta obluda je mega silná. Luigi, celou dobu to byla nějaká hnusná obluda, měl jsem pravdu. Luigi. A to prčic. Ta hnusná obluda mi normálně udáší, Luigi, jo. Co to má znamenat? To snad ne. Co teď budu dělat? Za 2000 lajků, hoši, najdeme Luigi, jo. A dostanem tu hnusnou zrůdu.